Buddhism, of Buddhism, Máme někde nějaký sraz? No, já bych dal sraz u řetí skáče. U toho modrobílého kolotoče tamhle. Jo, hele, třeba za 20 minut plus minus. Prosím vás, děti, poslouchejte mě, Natálko, Natálko, Aničko. A tak, kdyby přišel za vám nějaký hodnej strejda a říkal, že vám dá bonbon, když s ním půjdete tady do té dodávky, tak s ním nechoďte, jo. To je nějaký strejda úchyl, když tak, jo. Úša je úchyl. Právě. Růša je úchyl. Růša. To bude videjko zase. Růša. Pacha. Enterprise Transport. Enterprise Trambos. Ty vole, to bylo dobrý. Jste překonali most. Pojďte. Na co kryt proti dešti? No proti dešti. Ale za teď si ti tam nebudem moc natáčet. Pod vodou. Pod vodou. No a nikde. Ale tam je nějaká dobrá bažina. Předpověď počasí, tyhle. Oblačno, sluníčko a občas malá, lehká přeháňka. Od rána co? Vytrvale chčije. Ne, vytrvalé mrholení. Právě na nás prší, ti se nás jezičit. Její vzorec? Nevím, co. Jaký kyselina si řeči ta? H2SO... 3? Jo. Už se učíme chemii totiž. Fakt boží! Jo, to já jsem se učila, no. Se neučím. Máme jako docela zpoždění. Tak požádáme Enterprise, jestli by nás neotransportovala zase to kus blíž cíli. Tady na tu křižovatku myslíš? Jo. Dobře, tady jo. No dobře. Takže já zkusím zavolat na Enterprise, jo, a... Připravím se. Enterprise! Trambos! To byl led zase! Hej, počkej, kde máme cipíska? Kde? Cipísek tady? Cipísko! Cipísko! Je tam! Tam, kde toho kluci někdo pomůže mu dolů. Cipísku, opatrně, ať nežduchneš. Jděte mu někdo pomoct. Jo. Fofre nebo sledí, co tam děláš? Cipísek nezvládnul přistání. Hele, jsme teda všichni úplně. Chybí někdo ještě? Andula. Andula? Kde Janča? Andula! Ančo! Kubo! Hajnej! Kde seš?
No to, ale to není naše chyba, že jo? Jsem někde courá při transportu a pak musí jít pěšky. Enterprise, děkujem! Můžeme vyrazit! Zopakuj to. Není rad, když nás vede blázen. Peřino, viď? Ano, prosím. Svatá pravda. Proč do bazénu, teď krásně prší, mokrá budeš úplně stejně a je to zadarmo. A můžeš si dát i bahenní masku. No, nepotřebuješ si dát bahenní masku pleťovou, jako, to je prospěšný, jak jsme nebudeš mít potom beděry, až budeš v pubertě. Jako no, někdo. Nic. Matouši, ty na nás číháš. Byť mokrá, jak pes v dešti. A? Nastane dramatická situace. Bude bitka. Matouši, pojď sem. Ty půjdeš jako záložní pluk. On to vypadalo to bez krve prolití. Jdou zjevně na špatnou stranu. Ty hele, Matěj, viděl jsi ty cedníky, co měli? Očivně expedici mají. Očivně. Miska čtyři po dětech. Má to. Vezmi si klaciček, no? To si vezmi. Já taky. To zhodil. Škoda. Nic, má to pustit. Odrazem. Za kolik to je? A na kondo? Jedna. Dva. Tři. Čtyři. Pět. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 29,6. Tak už můžem? Ano, ano! Pozor! Teď! Šajze. Šajze kace. Chci výzku tamhle vzadu. Takže Natálka nemá strom? To víš, že jo, Matěj. Já jsem si řekl, no funíš se zádama. Tak, Vojta má, dobrý. Je, je. Tak to bylo vofous. Jak to, Natálku si chytla? Sice nám malinko pršelo od rána, trošku foukalo, ale v Libici byla pouť, což bylo příjemné překvapení, protože jsme se došli na atrakce, namlstali jsme nějaké dobroty, cestou v lese jsme se zastavili na pár her, přestalo pršet, teď odpoledne se dokonce na chvilku ukázalo i sluníčko, i když, jak je vidno, žádná sláva to počasí není. A Flíček
Flíček dělá čest svému jménu. Je to jeden velký flek. Je to pes bahňák. Právě je, no, jestli je 17, 14, 15, 16, 17, 16, tak jsme dost vžiti, protože vlak nám odjel před hodinou. Zeptáme se domorodců a na kondy a šťoucha. Ty hodiny jdou dobře? Tak to jsme v prdeli. To už nám před hodinou ujel vlak. Kam jdeme, Lena? Aha, tak, no tak to je jasný, protože to je jiný časový pásmo, že jo? 7.10. 7.10. Tak to jsme úplně v řiti.